Dobrý den, vítám vás u videonávodu, který vám představí novinku připravenou do verze Pohoda 12600. Novince říkáme hromadný přenos do výroby a můžete s ní pracovat v situaci, kdy prodáváte výrobky, které nelze mít předem na skladě a vznikají až v procesu prodeje. Připravila jsem si pro vás příklad prostředí restauračního zařízení. V nabídce sklady a zásoby mám připravené dvě zásoby typu výrobek. Jedná se o výrobek cappuccino a o výrobek wafle se šlehačkou a karamelem. Oba dva tyto výrobky jsou zařazené do skladu výroba a pokud se podíváme v nabídce sklady a sklady na nastavení tohoto skladu. Vidíme, že je zatrženo u tohoto skladu volba povolit stav zásob do mínusu. V tomto skladu se nebude sledovat tedy ani stav zásoby typu výrobek, ani stav jeho komponent. Proto je možné v průběhu pracovního dne prodávat tyto výrobky například v agendě kasa. Takže pokud přijde zákazník a objedná si cappuccino a wafle se šlehačkou a karamelem, je možné uzavřít tuto prodejku, aniž bychom byli vyzváni k výrobě výrobku. V agendě sklady a zásoby jsme pro vás připravili novou tiskovou sestavu, která se jmenuje chybějící výrobky. V nastavení sestavy si můžeme vybrat, jestli chceme sledovat chybějící výrobky do nuly, a nebo pokud by byl sledován minimální, případně maximální limit, tak můžeme sledovat i tyto limity. Dále v nastavení sestavy uvidíte volby chybějící komponenty a chybějící komponenty kumulativně. Podíváme se, jak tato sestava pracuje, pokud si zobrazím chybějící výrobky do nuly. Mám zde uvedené výrobky a kolik v nich chybí. V případě, že bych chtěla vidět i komponenty, ze kterých se tyto výrobky skládají, zatrhnu volbu chybějící komponenty, případně chybějící komponenty kumulativně. Sestava potom bude vypadat takto. Jsou zde uvedené jednak výrobky a jednak množství komponentů, ze kterého se skládají. Po skončení pracovního dne je možné přejít do agendy výroba a chybějící výrobky naskladnit, přičemž dojde zároveň k vyskladnění komponentů. Přes nabídku sklady a výroba připravím nový výrobní list. Pomocí nabídky záznam, přenos a sklady se dostaneme do nabídky hotových výrobků, a zde přibyly nové dynamické záložky nad sloupcem stav zásoby. Mohu si vybírat ze stavu skladem nebo není skladem, případně záporný stav. A pokud sledujete i limity u hotových výrobků, tak záložku pod minimálním limitem, případně pod maximálním limitem. V tomto případě vyberu záložku záporný stav. A můžu zvolit buď přenést do dokladu, čímž by se mně přenesl ten jednotlivý výrobek, a nebo povel přenést vše, čímž dojde k hromadnému přenesení všech výrobků, které mám v aktuálním výběru. Přes přenést vše se mně objeví nový dialog hromadný přenos do výroby. Mohu zvolit způsob přenosu výrobků, což znamená, že mohu přenášet buď to jednotkové množství, což znamená jeden kus, a nebo mohu vybírat přenos výrobku do nuly,
nebo také do limitu, do minimálního a maximálního. V tomto případě volím přenos výrobku do nuly a dáme vložit. Vzniklý výrobní list obsahuje oba dva výrobky, které jsem si vybrala k přenosu a vyrobilo se mně minimální množství do nuly. Pokud se nyní podíváme do agendy sklady a zásoby, tak uvidíme, že naše vybrané výrobky mají stav 0 a zároveň došlo k vyskladnění komponentů.